tak a pojďme dopředu už. Pojď, pojď, pojď. Tak zaber, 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 zaber. A zem. Točit, točit, točit. Posunuješ, točit. A bal. Pojď, zaber, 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 zaber. Pojďme, pojďme, pojďme. Toč s tím, toč, toč, toč. Tak, výborně, paráda. Zaber, zaber, dělej. Tunel, tunel, pojď. Makej, nezdržuj se. Aval, to je ono. Dobrý. Dýchej a pojďme. Tak, aval. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Figurína. Makej, makej. Pojď. To je ono. Ještě kousek, to je ono. Pojď. A pojď. Tak zaber, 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 Niky, zaber, zaber. Pojď, pojď, pojď. Ještě kusek. Bariéra. Bariéra, ale makej, makej. Výborně, to je ono. Kanistry. Žebřík. Niky, zub vedle zubu! A pojď! A pojďme, Niky! Pojď, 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 pojď!